No, už jsme ho jednou podporovali, takže ho podporujeme po druhý, no. Myslím si, že to je slušný člověk, no. Proti těm kandidátům ostatním, o kterých si myslím, to, co vlastně bych tady musel říkat, který podporovat nechci. No a já ho podporuju, protože jsem zjistil, nebo už to vím dávno, že to je slušný člověk a navíc mu to logicky pálí. Namřil desku ve vagónu a současně se ksíla kniha o dlouhých vlasech, už nevím, jak se jmenovala. A já mu říkám, pane kníže, ale máme to šampaňský, polijeme tím desku, ale on říkal, no ale tu knihu o vlasech nemůžu polívat šampaňským, tak mě sežente šampón. No, tak jsme mu sehnali a tak to proběhlo. No, a proč já ho podporuju, tak souhlasím s oběma názorem tady kamarádu, ale v první řadě je to asi už jediná morální autorita v té naší politice, která tady existuje. Jo. A si každý říká, co chce, prostě nikdo jiný tady není, jak řekl Vrátě, a tady nevíme, koho jiného volit. Každý má škraloup nějaký, když spoustu se dá odpustit, ale ten jeho přístup vůbec lidovi, ať už k Magorovi, k lidem, kteří byli v nějakých nouzích, všem pomohl. Nikdy se nepostavil zády. A to nemluvím teď jenom o undergroundu, to je, kam se podíváš, co podporuje. Podporuje paraple, podporuje prostě různé věci, které málo kdo z těch politiků dneska dělá. Nikdo to nedělá, prostě dělají to lidi jenom umělé, různé agentury, které to, ale ten Karel to myslí vždycky upřímně a je to prostě, je to pán kníže, je to obrovská autorita. Morální autorita, která tady nemá konkurenci zatím.